hrozně nadšený. Your son James. He's a good kid. Jako u těch. A good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. No, to jsem se zapomněl dívat do chatu. Psík 99, co říkáš na GTA 5, budeš hrát i multiplayer. Proč to začínám? Jo, to, sorry, já jsem to tam nechal, co? Sakra, jo, díky, tyjo. A ještě furt se seká ten zvuk, když mluvím, nebo? Jak když se ptáš na ten multiplayer, tak jsem měl, mám ještě furt na PlayStation 3 GTA 5 a tam jsem hrál teda jenom multiplayer a to mě hrozně bavilo a rozhodně se těším, až si svoji postavu z PlayStation 3 jakoby přetáhnu na tu PC verzi a budu hrát jakoby s kámošema, protože teda na tom PlayStationu jsem neměl žádný kámoše, jako co by taky měli to GTAčko, ale na počítači už viděl, že pár kámošů to má a několik dalších říkal, že si to plánuje pořídit. Takže to určitě hrát budu, no. Nevím, jestli to budu i live streamovat, ale určitě se to objeví na mém kanále na YouTube. Overriding futility is a vital part of the process. Embrace it. O distance by mohl být trochu lepší. Dej v 30, čus. Čus. To nedá se nastavit ještě větší drop. Jak docela mě zajímá, jak vypadá ten first person. No. Pak asi zkusím za chvíli, až nebudu v žádný misi spíš. A hlavně to jako by mě zajímalo, jako kdy a jestli, nebo myslím si, že se to určitě objeví, ale za jak dlouho se objeví nějaký mod nebo něco, co dovolí tu GTA 5, ten first person mod, jako používat s Oculusem. Protože to si myslím, že by byla brutální paráda. Když to teda jako nevím, jestli i můj kom by to zvládal úplně jako na maximální nastavení, ale hodně hustý. That house right there, with the yellow stairs. Yeah. Ten samý dům, ve kterém jsme teďka byli? Ten s tím psychologem nebo ne? Nebo to je jiný? Co mi nezmáčkou něco na ovladači, nebo něco takovýho? Legit? Oh yeah, I forgot, huh? 401k's, tax returns and all? Yeah, right. You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool. You cool? Cool what? Slanging dope and throwing up gang signs? Yeah, right. Whatever, homie. Gangsta. Yeah, homie. This the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshit. Man, get your ass in here. Yo, oni nějak teďka žijou. Always trying to boss somebody. Vypůjčej to auto. Zatím to asi necháme. Ne, tohle je na kompu, hele. Na kompu, akorát je. A nebo myslíš jako graficky? Graficky by to mělo být ještě trošku lepší. Nevadí. Když
to pustíme. PS-ko drží. Draw distance furt takový. Sad hertz, AA, to asi ani ne. Jo, já jsem asi nějak při... Max, nebo... na max. Tak kromě těch... Like that? Bobby big dick on a nigga, huh? Shit, for real, homie? Střecha. Pádat si dokonce. Háčkem, když stojím, tak... Hell yeah, I wanna see what it do. Hey, hit me on the speakerphone, long. Oh, it's like that? For sure, homie. Musím upravit rádio. Jinak se to vůbec nebude líbit. Mám rádio off. To je automaticky ve všech autech rádio off, nebo? A dobrý, jo, když... Hejbu s myší, tak mi to docela dobře drží za tím autem. Shit, kam jedeš? Světla, nebo jak jsou světla? Tam očividně ne. Special ability caps lockem, jo. Dobře, to možná budu muset upravit nějak. Já tady čtu a mluvím a mám všechno možný a nečtu to caps lockem. To je jaká? Jo, to je to zpomalení. Zaprítá jako zpomalení a očividně i... ...obecně jako ignorace nějakých... ...dálních zákonů, protože tam pak přestanou úplně jakoby klouzat gumy a tak. Doprava, fuck. Máš říkat dřív, ty. Jseš jak nějaký holky. Co znám, když mě někde navádějí autem a 5 metrů před odbočkou začnou, že to doprava, doprava. Pak člověk jede doprava, oni ne, do toho druhýho prava. Tak do druhýho prava, ty. Jako nechápu, jako jsou prostě lidi, kteří jako... Ve 20 nedokážu jako rozlišovat mezi pravou a levou. No to jsem to trošku asi omlátil, co? Na tom PlayStationu jsem se docela už to i naučil. Dávat ta... Blá. Dobrý, jsem se zaseknul ve větě. Ne, že na tom PlayStationu jsem se už docela jako naučil ovládat ty auta, ale... To je nezvládám. To si úplně zvyknout od začátku. Že bych si to na auto vždycky vytáhnul gamepad. Si nechce. Až ve chvíli, kdy třeba budu chtít střílet z toho auta, nebo... Možná to je taky i tím, že to... Že v online má... Má vyšší staty na řízení. Aha, hej, co je, mu to vůbec nic neudělalo, jo. Tak to je asi jenom nastavený prostě na tvrdo má trasu nějakou. A nic ho nezastavuje, to. To jak jsou... Počkejte, jakže...
you pay down. Move over so the traffic can flow through. Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass. Dog, ain't you sure that joke works, dog? Oh, shit. Oh, shit, the one time. Be cool, fool. We got the paperwork. Whatever, you explain that shit. What the dealership? Explain that shit, my ass. Nejdřív se zbavit, že jo, těch policajtů a pak teprv můžu nějak dokončit misi, ne? I notebook tam nevidím na ty... To mě nechtěl. Tak otáčím tím autem v tom vzduchu. Lift left něco. Na to musím to podělat v tom nastavení. No. To je telefon, ok. To je mi telefonu, já se ho chci zbavit. Pryč jdi. Pizle. Jo. Jo, to je asi když po mně střílej, tak si můžu to jako skrčit, abych... Nebo... Pali. Dobře, fajn. To jedu úplně v protisměru hrozně. Teda. Jedu do správního směru. Je to jak... Teďka pustil tady stream v druhé. A to, že si to docela dost kouše, co? Tak jo, tak já jsem zkusil restartnout stream, protože to předtím vypadalo, že to dropuje docela dost frameů. Teďka to poběží líp, doufám. Je vědět v chatu, jak to. Ale... Prostě to koukat a to používat druhý počítač, zatím se tady řídit není úplně ideální. Benzínka. Shit. Dobře, to jsem nechtěl úplně. Já to udělám ještě trošku jinak. Fajn, vyhra. Neblbíš to, že... Jalo, na ovladači. Jo, na ovladači to tak bylo jinýma. Jo, už jsem skoro... A zase jsem si na ně najel. Já nechtěl. Možná ty na VSAD bych to mohl... Ne, já to nemůžu nastavit, protože tam... Protože tam je nastavený ten telefon, že jo. Dobrý triček. No. Já to potřebuji zdrhnout někam. Tady, jo, kecám něco. Se nesoustředím na hru. Mohl se začít soustředit třeba, ne? Byla narazu do nákladě. To auto dostalo pěkně zabrat, se mi zdá. A dost takový... zdravý. Já trošku... Ne, prosím, ať mě tady... A. Ne! Mě tady viděli. Shit. Ale už mě zase ztratili, ale... Počkej, hele, tady ve stavbě. Vyšlo. Počkej, tak, dobrý. Je, najdou, ne? Takže se nemůžou najít.
Auto nevypadá úplně zdravě. Se obávám, že to je skoro totálka. Tak, dokud jezdí, tak je to asi v pohodě. Můžeme třeba... A už to máme hotový, jo. Po nás nejdou. A teďka, protože už po nás odvolali pátrání, tak každý stejný auto všude, když uvidí pátrání auto, který před chvíli ještě honili, tak už se o něj vůbec nebude zajímat. Dává hrozný smysl. Au, a jízda uhní. Tak. Vezeme a... Přemýšlím to, jak nějak dobře udělat naklánění toho auta v tom vzduchu. To je příjemné. Protože mít to taky na tom, na té levý ruce. This racist insulted me. Hey, what's up, bull? Who you calling a nigger? No, I'm not calling nobody a nigger. What the fuck? I mean, N-word. That's not cool, man. I don't say that. You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist. That I could not have said better myself. Multiculturalista. Maybe he's not a racist, but I don't think that he is man enough for a car like this. Wait a second. Co, teď to docela ošklivý auto. That's a real man. I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh? Money isn't an issue. This is the best part. Why is this when he real amazing? Jo, hele, počkej, není tohle ten blbeček náhodou. Hey, Simeon, I'm out. Jo, je to on, že jo? Jo, to je ten Michaelův syn, myslím. Jo. Achievement, welcome to Los Santos. Nevím, jestli jako ty achievementy jsou vidět na tom streamu. To je auto, jo. To je hezký, hezký. Tohle to už jsem říkal o té verzi na PlayStation, ale hrozně mě štve, že nejde nastavit, aby byly to jako... jako povinný zapnutý světla i přes den, prostě jako tisku. Protože ono ve chvíli člověk třeba jede jako 200 tady tím tunelem, nebo ne konkrétně jako tady tím, ale nějakým jiným jako tunelem. A najednou se proti němu vyřítí úplně černý auto, který prostě nebylo vidět vůbec. Tak jako ty zapnutý světla by se fakt hodily. Ale tak jako, jak to založí, je to jako, jakoby LA. To je v Americe a tam očividně přes den nesvítěj. Protože jsou blbý. Mě štve, že se neustále vypínají ty světla, když je zapínám. Prostě zapínám na svým autě, si světla i přes den, prostě jen tak jako, protože se... On se to furt vypíná. Hele, už jsou zase vyplý, jo. Garáže. Oh, nigga don't hate me cause I'm beautiful, nigga. Maybe you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with. Pravda je, že ten účes vypadá dost debilně. Máš pravdu, Lamare. A teď mi to říká, abych se to... Myslím, že je dobrý nápad. Oh, he is. We're living on top of each other and it ain't right. Máti nebo? A kušuj. Prým. Dívne a tak. Jo, a je tam i quick save. Stýt, tyjo. Test Franklin and Lamar. Dáme si
First person. Whatever. Přeblíknout, mám nějak. Žádný obleky, fajn. Máme tady nic, nic. Pice. Tady gangsta si dáme čas. A třeba tohle. Pláky, ne. Džíny. Třeba tyhle. Třeba by to chtěl nějaký šok. Takový správný.